Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 24. 50. 36. 42. 62. 43. 48. 20. 8. 22. 38. 4. 64. 19. 78. 59. 68. 47. 27 a číslo 60. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 0, 9, 6, 1 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.